Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série World of Tanks. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy, jdeme na bitvu. Ta průvodnost tam bude. Single hidden. Okay. Já mu nechám jedno HPčko. Nezabrání mi v tom ani neřád, který se mi postaví před dělo. Co je to? Okej. Nedal jsem 1000, škoda. 200 damage. 200 damage a mohlo to být. Okej. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.